chcete vidět, jak vypadá barva zvuku a jak ji můžete ovlivňovat a zlepšit svou barvu a zároveň, co to jsou alikvóty, tak se do toho pojďme pustit. Barva zvuku vypadá takhle. Každou čáru, kterou teď vidíte, tak každá čára je jednotlivá frekvence. Ta nejspodnější čára úplně dole je základní tón a ty čáry, které jsou nad tím, tak jsou všechno alikvóty. Ty první dvě až tři čáry ze spod, včetně základního tónu, jsou spodky, ty zní dutě temně. Potom máme čáry 4 až dejme tomu 8 až 10 po 1500 Hz, to je prostřední middle frekvence, ty pomáhají udělat ten hlas tak příjemně hlasitý, sitý, barevný a podmanivý a s větší nosností do dálky, ať už v rámci mluvy nebo zpěvu. A pak máme vysoké spektrum od 1500 Hz nahoru a tam jsou převážně vysoké protivné frekvence a tóny, kterými se, pokud to neděláme záměrně, tak chceme vyhnout. První tón, který jsem zpíval, bylo něco kolem D3. To byl ten nejspodnější tón a to je ta nejspodnější tlustá červená čára. Tady si najedu pacičkou, vidím tady čáru, dole vidím 146 Hz, nejblíž D3. To znáte, když vám někdo zahraje na piano notu a řekne vám, zaspívej D3, tak to je přesně základní tón. Ty všechny čáry nad tím, které tam vidíte, tak jsou vyšší harmonické frekvence, neboli alikvóty. A všechny ty jednotlivé čáry určují barvu zvuku. Pokud je jich tam hodně, dole, ty první dvě, tak jsou zvýrazněné basy. Takže to je od 70 Hz do 300 až 400 Hz. Na tom analyzeru to jsou většinou první dvě až tři čáry ze spod. Pokud chcete zvýraznit středy, middles, tak potřebujete zvýraznit to, co tady vidíte uprostřed obrazovky, frekvence od 400 až po 1000 Hz a výšky jsou od 1000 do 2000, 3000 high trebles. A jak to teda využít? Já už jsem vám natočil jedno video, jak zesílit hlas už před několika lety a tam právě jsem vysvětloval, že když budete rezonovat hrudníkem, tak tím zesílíte hlas. Spousta lidí to jako nepochopila a nevěřila tomu, že to může doopravdy zesílit hlas a díky tomuhle analyzéru to uvidíte. Doporučuji vám, pokud to chcete mít taky, můžete nainstalovat si program Overtone Analyzer. Pokud chcete mít podmanivý a hluboký hlas, tak se zaměřte na prorezonování těch spodních tónů, to znamená, ať jsou co nejvybarvenější. Pokud chcete mít hlas více hlasitý, tak hlasitost je hlasitost a těch čar potřebujete mít co nejvíc a ideálně v prostředním spektru, protože v prostředním spektru jsou tóny, frekvence, podle kterých se poznáváme. To je ten základní nositel barvy a síly našeho hlasu. A nahoře takové ty vysoké pisklavé tóny nad 1500 a 2000 Hz, tomu si chcete vyhnout, protože je to protivné.